No, vstáváme, zlatíčko, musíme jít papat. No, haló. No, musíme jít papat. No, já si myslím, že ti nechce, no. No, tak. No. Myšáku, vstávej. Vstávej, sluníčko naše, no. Půjdem převlíknout plínku, jestli tam byl prďák. Ale. No jo, koukni se mi do foťáku. Ne? Jo, to je zívání. Ale prosím tě. No, tak už jsi vzhůru. Už jsi vzhůru, co? Co?